Tak krásný den, vítejte u nového Vlogmas. Dneska máme sobotu 17. prosince. Nechápu, jak to uteklo, což asi budu říkat celý prosinec. Každopádně, dneska máme volno, tak jsme se rozhodli jet se podívat na jeden dům, na jedno panství zase. Myslím, že už jsem to natáčela do nějakého jiného vlogu, nejsem si teď jistá. Každopádně, my už jsme tam byli, jedeme tam znova, protože je to tam hezký, chceme se tam projít a měli by tam mít vánoční výzdobu, stromečky, nějakou výzdobu věnovanou C.S. Lewisovi, který vlastně napsal Narny a nějaký tematický věci k tomu. Nevím, neměla jsem čas úplně si to přečíst. A chceme se tam projít, udělat nějaké fotky, nasát vánoční atmosféru, protože příští týden už jsou Vánoce. Příští týden ještě týden, chápuš to? Doufám, že jsi byla hodná. Já jsem byla úplně nejhodnější. Já myslím, že Ježíšek tenhle letos jako přijde jenom k nám. Kvůli pupíčkům samozřejmě. Jsme teda nabalený, protože je zima celkem, ale chtěla jsem vám říct, že se nám v posledním tak dvou týdnech se nám stalo. Tady stala se úplně neobvyklá věc na Anglii a to je to, že jsme tu měli sníh, respektive jeden den, asi tak 20 minut sněžilo, tam kde bydlíme my. Ano, to je zázrak, to je zázrak. Ale celých asi 14 dní máme pod nulou, většinu dne a noci, takže je tu bílo, všechno je zmražený, všechno poprvé asi za celou tu dobu, co tady jsme, což je přes 5 let, tak se stalo, že prostě tady to před Vánocema vypadalo jako Vánoce. No a je to hrozně hezký, hrozně se mi to líbí a ještě teď příští týden by se teda mělo už oteplit, ale ještě teď by někde měly být, nebo jdou vidět, že to je prostě jako, že tam je sníh, nebo on to není přímo sníh, ale prostě jako, jak to bylo zmražený všechno, tak to postupně taje a bylo to zmražený 2 týdny, takže je tam jako vrstva, takže někde se ještě stane, že to je jako bílý a je to hrozně hezký. A musím říct, že jedna z věcí, co mě na Anglii strašně mrzí a která mi strašně chybí, tak je právě sníh, protože já si myslím, že těm Vánocům patří a miluji, když sněží a viděla jsem teď v televizi, že v Česku byla nějaká kalamita a tam bylo to tak hezký, všichni na to nadávali. A já jsem si říkala, o, jeden den, prostě před Vánocem jenom půl centimetru, ať napadne, no, ale bohužel jako sníh úplně není tady obvyklý. Ačkoliv vánoční anglické filmy se vám snaží nemluvit něco jiného, ale sníh je tady docela rarita. Respektive aspoň tady na jihu, kde žijeme my, myslím si, že nahoře na severu, že to bude asi trošku jiný, ale tady jako ten sníh, to je fakt zázrak. No, takže. No ale jedeme tam za 17 minut jsme tam a říkala jsem si, že by to určitě bylo zajímavé a že vám to chci natočit, takže jedem. Thank you.
myslím, že jsme přišli pravou chvíli, protože přesně za náma tady se táhne celá fronta až dovnitř, takže jsme tam přišli úplně na čas. A bylo to úplně nádherný, akorát jak je tady ta dětská trasa z té Narnie, tak je tady strašně moc lidí a dětí. A je to už na mě moc lidí, ale je to hrozně hezký a musím říct, že teda někdo si dal pěknou práci s tím, aby to tam vyzdobili vevnitř, protože je to úplně nádherný tam, no. Krásný. Nevadilo by mi tam třeba být měsíc. No teď se jdem podívat do tady do coffee shopu. Máme trošku hlad, tak jestli tam mají něco dobrýho. A teď je úplně zlatá hodinka, teď by se úplně krásně fotilo. Zpátky v autě, začíná se pomalu stmívat. Byl to hrozně fajn, bylo to úplně super, protože prostě jak to je všechno krásně vánočně vyzdobený a nevím, bylo to fakt hezký. Pak jsme se prošli ještě tam kolem řeky, takže jsme trošku vymrzli. No a teď přemýšlíme, jestli pojedeme domů a uděláme si nějaký jídlo doma, protože máme hrozný hlad a jsme si tam chtěli něco koupit, ale tam byla v obou, tam byly dva takový jako obchůdky a byla tam v obou strašná fronta, jako tam bychom čekali až do zítra. By nám možná řekli, že už zavírají. A nebo jestli pojedeme domů, dáme si něco dobrýho, opustíme si film, a nebo jestli chceme jet ještě na fo, protože tady ve Winchesteru je... Větnamský. Tady ve Winchesteru prostě mají takový větnamský obchod spojený jakoby s restaurací. A nemusel by si zdát fo. No tak prostě nevíme, jestli... Máme je domů, anebo ještě tam. A ve Winchesteru jsou taky hezký vánoční trhy, respektive je tam taková hezká katedrála, to je tam taky hezký, ale četla jsem letos, že to stojí za prd a že stánky jsou na nic a že tam lidi, kteří tam jeli, tak byli zklamaný. A četla jsem těch komentářů fakt hodně, takže právě přemýšlíme, jestli se pojedeme podívat tam, jsou 4 hodiny. A nebo jestli právě pojedeme domů. Právě jsme se zbláznili. Já to ti pomáhá přemýšlet, jo, jako holubu. Tak už máme 5 hodin a rozhodli jsme se nakonec, že pojedeme domů. Jsme přemýšleli, že pojedeme ještě do kina na novýho Avatara, ale máme prostě kino hrozně daleko a ne, ano, chtěla jsem, řekněme si to na rovinu a upřímně, chtěla jsem domů za holkama, malej, co zkoukáš vyplašeně, jakože ti to i týraj. Tak chtěla jsem prostě domů. No, chtěli jsme jet do toho kina, ale všechny kina a my jsme měli hlad a nevěděli jsme, kde se zastavit, protože jsem nechtěla žádný fast food, chtěla jsem normální jídlo a když si sedneme někam do restaurace, tak to bude na 2 hodiny, protože sobota večer, takže všude bude narváno. Takže jsme se rozhodli, že pojedeme domů, dorazili jsme domů, uděláme si nějaký dobrý jídlo, jako dobrou večeři a uděláme si horký čaj a pustíme si nějaký film a dáme si pohodu. A chtěla jsem vám ukázat ještě jednu věc, která mi dneska dorazila a udělala jsem si předčasného Ježíška. Tak já nevím, jestli to víte, ale jestli to nevíte, tak se to dozvíte teď. Já miluju, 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 miluju Titanic. Je to jeden z mých nejoblíbenějších filmů od té doby, co jsem ho viděla poprvé. Mám doma spoustu knížek, spoustu výstřižků z časopisu, všechno prostě s Titanicem, co souvisí a miluju, miluju, miluju ho. Milovala jsem ho, když mi bylo tak 13, miluju ho teď. Prostě fakt je to můj nejoblíbenější film. No a Titanic, ten film měl právě teď 25 let od doby, kdy šel do kin poprvé.
A časopis People udělal speciální edici časopisu, má to asi, já nevím, 100 stránek, ale jsou tam jenom prostě věci, zajímavosti, fotky z natáčení a z toho filmu a tak. A já jsem se to teda dozvěděla díky tomu, že sleduju nějakýho pána, kluka, nevím, prostě někoho na Instagramu, kdo taky miluje Titanic a dával to tam, on je sice z Ameriky, ale psal tam právě, že když jste jako mimo Ameriku a chcete si to koupit, takže doporučoval podívat se na Amazon, což jsem hned udělala. Tam jsem nebyla zklamaná, hned jsem si to objednala. Včera to oficiálně vyšlo, dneska mi to dorazilo, což jsem ani nečekala, protože to mělo dorazit až ve středu. Každopádně teď jsme přijeli domů, takže jsem to hned rozbalila, hned jsem se do toho musela podívat. Se těším, až se do toho začtu, protože to vypadá skvěle. A jsem z toho úplně nadšená, to bude pro mě takový nádherný sběratelský kousek, který si budu uchovávat někde ve folii, aby se s tím nic nestalo. Prostě jsem z toho úplně nadšená. A upřímně řečeno, v 90. se dělaly nejlepší filmy, o té době je to docela bída. Pořádně ani není na co chodit do kina a myslím si, že to vždycky a vlastně skoro všechny moje nejoblíbenější filmy jsou z 90. Takže bylo podle mě prostě taková zlatá éra všech filmů a už mě asi jen tak něco nenatchne. A rozhodně mě asi už nic nikdy v životě nenatchne tak jako Titanic, takže já si to tady schválně nechám to video a uvidíme třeba za 30 let, jestli se něco změní, ale myslím si, že se znám a nezmění se nic, no, ale jsem z toho nadšená. Je to nádherný a je to takový můj dárek od Ježíška ode mě pro mě. Nádherný, jestli Stefan už si Titaniku, utíkejte se podívat, jestli náhodou to nedoručujou i do Čech. Je možný, že jo, je to teda celý anglicky, ale nádhera. Jsem nadšená. Taky jsem vám ještě chtěla ukázat tuhle nádhernou, ohromnou, že to srovnám se svojí rukou, vánoční hvězdu, která na mě včera čekala doma, když jsem přišla z práce a Martin mi ji koupil. Úplně nádherná. Boží a moc za ní děkuju, protože miluju vánoční hvězdu. Chtěli jsme ji koupit v květinářství, aby vydržela, protože vím, jak s kytkama zacházejí v Tesku a v tady těch obchodech, ale bohužel ji tam Martin nesehnal, takže je teda z Teska, ale vypadá bytelněji než většina ostatních, tak uvidíme, jak dlouho vydrží. Měla bych radost, kdybych si ji schovala a vydržela mi ji do příštího roku, no tak uvidíme. Udělám, co se dá. Tak já už se těším, až si dám teplou horkou sprchu a ohřeju se tam, ale chtěla jsem vám ještě ukázat tyhle boží úžasný legíny s vánočním potiskem. Jsem dostala minulý rok od kamarádky, respektive tenhle rok, ale bylo to těsně po Vánocích a už jsem si je nestihla na Vánoce vzít, ale jsou úplně boží a dneska konečně jsem je měla na sobě. Martin už stihl si dát na pozadí počítače fotku, co jsme dneska vyfotili a je to fakt hezký tam. Jak tam byl takhle ten, on byl tady vlastně schovaný ten Aslan takhle a tvořilo to stín a povedla se taková krásná fotka, hezká, veď? Mm-hmm.